Bráško, založil jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, no a jelikož je tady další pondělí, tak samozřejmě je tady i další hashtag NDRT. No a za poslední týden, je pravda, že teda tenhle ten týden, o no ten předchozí jste se moc um, nepochlapili, zas tak dobrých bitev mi nepřišlo, přišly mi dobré bitvy rozhodně, přišlo mi jich několik, ale hráváte líp, chat, hráváte líp. Uh, kdybyste měli nějakou opravdu skvělou bitvu, nejlepší vaši bitvu ever, kterou jste zahráli, tak a uh, chtěli byste, abych ji tady okomentoval někdy v nějakým příštím hashtag NDRT, tak u mě na Discordu uh, pošlete svůj replay do roomky, ještě replaye. A to je v podstatě všechno a pak jenom stačí čekat, jestli zrovna vyberu vaši bitvu. No a dneska se podíváme na opravdu šílenou hru s estovkou. A uh, od hráče, uh, pardon, pardon, vypadlo mi jméno, špatný Xero, špatný Xero, kapik, od hráče kapik. A uh, jinak tady to je to takový ST, ne? Um, Estovka dostala v posledním peči uh, buff turety zepředu. Um, o 20mm, což se může zdát zanedbatelný a já jsem si reálně uh, předtím, než vyšel uh, patch 9.1, tak jsem si myslel, že to bude zanedbatelný, nebo 9, prostě, prostě ten velký rebalance patch, uh, kde se měl hodin desítek. Realita je taková, že E stovka ze předu, i takhle nenauhlovaná, v podstatě nejde probít, pokud nemáte přes 300 4, 330, 340 mm penetrace. A pokud na tu estovku nahodíte vylepšený armor, což je něco, co určitě doporučuji, tak je to ještě silnější. Pokud trošku natočíte tu tu té tak je v podstatě ta ta neprobitelná. Jediné, co potom musíte trfovat, tak je tady tu roletku, která, jak můžete vidět, není rozhodně velká a tím, jak je vysoký, od na jako není to úplně velký výkspot. Ale jde tam trefit a jde tam probít. Ale jinak estovka velmi silná věž a o dost lepší tank, než byl před touhletou změnou. Um, máme tady stovku uh, na Faustu a uh, jinak by tady to kamo, to uh, kamo za ty klanový mise se mi na ty PBR Hundi uh, hundě jako docela líbí. Um, možná, možná s stovce řeknu e Hunda někdy, protože uh, jsem to od někoho prostě odposlouchal říkám občas uh, e-kilo e-hunda, takže to je e-kilo-hunda-kilo-kilčo, jo, prostě, prostě je stovka. A um, náš hrdina se rozhodl tady jet uh, doleva, protože jeho tým nejel doprava. Uh, Rozhodlo se tady radši podpořit uh, ten levej flank. Máme hodně heaven, čtyři heviny na uh, každý straně. Proto mě trošičku překvapilo, že uh, se nejelo vůbec doprava, ale tady přijde hezká první rána. Reálně probít Sheridana hečkem do boku, k tomu, že Sheridan má hodně Space Armoru, je. Yeah docela výkon, já třeba bouncuju širdiny, tak takovýhle rány bouncuju APčkami. a krásná rána, krásná rána uh, od kapika, hnedka tady krásných prvních 900 damage, no a samozřejmě uh, ten loupad ho obouncoval, protože uh, takhle drive by uh, by musel trefit vanu, což uh, není za jízdy tak jednoduchý trefit takže hnedka první 900 damage tady do sbírky, no a vidíte, že má tady náš hero nabitý další hečko. a tak nějak bude tady ten Leopard, bohužel tady nebude ten Leopard, ten Leopard už spadl dolů a kouká na něj tam levelová stovka. a tady klasický kla, klas, klasický greedy moment, hm, nechat si dát ránu, anebo si dát prostě to hečko za litr, hm, samozřejmě hečko za litr, um, takže si dává hečko za litr a naštěstí ho tady té ta stovka, bohužel dostává dvě rány, jednu od toho Superkonga, jednu uh, od toho Leoparda, No ale na dvě rány skoro 2000 damage, to si myslím, že je velmi dobrý výsledek. zajíždí. Super Conqueror není schopný uh, ani goldem probít. Jelikož ta je stovka má 15 cm dělo, tak ty hečka se dají střílet v podstatě do čehokoliv i do pancířů, který jako těžce byste neměli jinak šanci probít. A jste schopný dát damage. Uh, jste schopný dávat za 450 do vyšší a tak těma hečkama, což je, což je obrovský. Tadyhle, docela škoda, že měl uh, kapik nabitý AP, uh, že měl nabitý že neměl nabitý AP. Dal vykřičník tím hýtem, jinak těžká pixel rána. Jako tady ta bitva ve mně trošičku udělala flashbacky uh, toho replaye z dvou týdnů zpátky, myslím, s tím jak pan kdy Fred prostě posílal hečka a moreky, tady to všechno. No a uh, tady zatím. Tady ta bitva je taky zatím jako definice štěstí. Ta první rána na toho Sheridana byla rozhodně šťastná. Tady ta rána na toho Superkonferora taky a jak bys smet tady ta 54. Takže kapik už má 3500 tisíce damage za 2 minuty a 20 uh, sekund tady ty bitvy, což je s tankem, který nemá úplně velký DPM. -ko. Velmi dobrý výkon, tamhle je stovka. Uh, byla píklá, bohužel, buď si Frér uvědomil, že na něj vidí uh, kapik, a nebo prostě couvnul kvůli pozici, ale píknul tam znova. Vypadá trošku klůles a kapik, to je relativně bezdoměření, posílá krásnou ráno za 700. No, a tadyhle ps ta stovka má, by měla velmi, velmi, velmi velký problém tady kapika jakkoliv probít. Musel by třeba hýta a pravděpodobně by musel mít kalibrovky a kapik je nad ním, to znamená trošku uhluje armor, a schoval vanu. Tadyhle zkoušel kopulku. Kdyby trefil tady tu kopulku, tak asi tady odcházíme, jenom bych vás nechal kochat se tady tím št tekoucím štěstím v té bitvě. Každopádně, uh, ta rána tady nepadla, konečně nějaká, kterou neproměnil, než bych mu přál něco špatného, ale chápete. No a zkouší druhou a uh, bohužel Super Kongo zajíždí a píkne, píkne a uh, on trefuje ten weak spot. Estovka, pokud opravdu plně doměříte ten kruh, tak to není úplně nejnepřesnější, jo, samozřejmě není to žádný Leopard, žádná pademka, žádný uh, ruský metko. Ale to dělal, pokud opravdu dotáhnete ten kruh, tak není vůbec křivý. No, když ten Super Conqueror udělá takovouhle chybu a ukáže bok turety, tak to není vůbec takový problém. Nicméně tohle to bylo další štěstí, protože ten Super Conqueror, jak pravděpodobně víte, tak má tadyhle na boku turety, tady, tady ta vlastně anglická vlajka, tak je Space Armor. A uh, Kapik, Kapik trefil jakoby za něj. Kdyby toho hýta trefil do tady těch míst, tak by pravděpodobně je to dalo za nula. Opět rána, která Pravděpodobně mohla být AP ale probil, takže to rozhodně ne nebyla chyba. No uh, a je uh, ta stovka, která která jako. Tady ta rána. Nevím, nevím. a uh, Fred asi zkoušel Snapshot. Uh, docela velký lowroll o víc než 100 low roll, ale má tu S-tovku teďka na ránu. Už má 6000 damage za 4 minuty bitvy. V podstatě. Jako jenom z jedné pozice, ale tak to je jedině pro něj dobře že uh, mu enemáci najížděli předilo, jako prostě krocení na porážku. Stovka neprobíjí hít, uh, skore ale nevypadá vůbec dobře, je to 2v3, a uh, pardon za teďka rozhodi, rozhodění té kamery, a počkám až tady dopne tu stovku. Podívám se, jak vypadá ta bitva. Dopíná to, to je kill, a zbývá nám teda kapik v ekilu, který má 1500, no a ještě ten gil, který je na ránu. Proti Enemy Ekilu, který je skoro full HP a tomu Super Conquerorovi, který mu zbývala jedna rána, jo, jo. A od této chvíle, od této chvíle je kapik 1v2. Musí vyrát tady tu, uh, ne kolobán, ale tady tu 1v2 situaci. Um, tady to nebude pro kapika v podstatě problém, on si zamíří uh, tu, tu vanu a samozřejmě mu to tam letí. Ochu, já přísahám vám, přísahám vám, hoši, že kdybych já hrál s tak takový, je prostě, já bych musel doměřovat plně a i tak bych misoval úplně. A RNG tady hodně přálo Kapikovi, hodně, hodně tady přálo. Ale to je, jak říkám, jedině dobře, a nikdo z nás by si na to nestěžoval, že? Tady je aspoň ukázáno, že ta hra dokonce i někdy funguje. A tady už Kapik se pochlubil i do enemy týmu, že má 7K. No a ta je stovka. Uh, viděli jsme, že uh, začala uh, naskakovat Bejska, takže je v bázi, což je v podstatě to nejhorší, co to Ekylo může udělat. Uh, protože uh, Kapik teďka ví, kde je. Kapik teďka ví, kde je. Um, tady trošku znervózně, on čekal na reload, uh, dává ránu, jinak tam ten hit předtím bohužel mysnul, nedá se nic dělat. No ale teďka v, tu, v tuhle tu chvíli, kdy mu dal tady tu ránu, takže je rozhodně správné rozhodnutí na něj vyjet a hrát na něj trošku agresivně, a prostě ho nějak uhrát na skill. Uh, jelikož ta je stovka hrála tam, kde hrála, a na konci bitvy prostě se rozhodl kepovat, i když... Uh, prostě měl HP převahu, uh, to už trošičku svědčí o kvalitě toho hráče. Uh, takže kapix tady pre-aimuje, nájezd, ta tam samozřejmě najede. Um, Tohle to možná mohl být track ale chyba to není, uh, ta s bounce je APčko. I je vidět, že Kapik jako s tou stovkou jako tuší, uhluje jí dobře, hrají v, h, hrají v dobrých pozicích, uh, ví jak používat tu munici, uh, Tohle je fakt moc krásný gameplay s s musím uznat, s -s -s sice tady je raketa štěstí, ale je to fakt jako moc pěkný gameplay s e No a <laughs> Enemy Super Conqueror samozřejmě trošičku met. Um, asi bych byl taky, no a Kapik tady dopíná tu stovku tovku 40 sekund před koncem a sekyruje si svůj čtvrtý kill a na damage to je 9000. 376 damage. Kapek tady ještě napsal 8K, možná se přepsal, možná chtěl napsat 9K, nebo si myslel, že má 8. A teďka viděl těch 9K a řekl si. Oh! Každopádně, zasloužené Mko, naprosto zasloužené Mko, naprosto famózní hra. K tomu Mku tam byl ještě samozřejmě High Caliber, byl tam válečník, byl tam ocelovka za 4K na Balcováno. 300k, 1000 kreditů, no a samozřejmě dominoval celkový tabulce kdyby, jako na kdyby se v té hře nehraje, ale kdyby ten typ nebo ten joch hráli o malinko hůř, to možná mohlo být těch de desetka. Každopádně nádherná hra, nádherná hra, já Kapikovi gratuluju k takovéhle huge hře. No a ještě jednou opakuju, kdybyste i vy měli nějakou opravdu nějakou kulervoucí úžasnou bitvu, na kterou prostě nezapomenete a chtěli byste ji, aby jí viděl celý český Blitz internet, tak mi pošlete váš replay na můj Discord server, jenž najdete v popisu do roomky replaye a tam Ovšem, čekejte, jestli se mi váš re re replay bude líbit. Doufám, že se vám ale tohleto video líbilo. Pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat můj kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. Nezapomeňte odebírat můj sekundární klipový kanál, který taky najdete v popisku, kde jsou ty nejlepší momenty z mých streamů. Už dneska jsme hitli 1200 odběratelů na, na tomhle kanále. Tady je nás 10 000. Hoši, prosím. Jděte do toho popisku a hoďte nám odběr i na ten klipový kanál. Moc nám to pomůže. A taky se podívejte na můj e-shop touchgear.cz, kde je stále v prodeji moje první kolekce merče. Jestli si chcete na sebe něco koupit a udělat sobě a i mě radost, zároveň mě velmi podpořit, budete moc hodný. Děkuju a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. A až teďka tady vyjde to videjko, tak pravděpodobně bude live stream porovnání Kylera a E75 TS dvou německých osmičkových Super Heaven prémiových. Zahrajeme se na streamu, porovnáme, která je lepší. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.